Tu cestou, tím hrádkem kolenou musím se dát. Od dveří ke dveřím, když pendličky vlají a děvčata ze dveří s úsměvem stojí. Víc zdraví vám přát, chceme víc dávat, než brát. Pomláska pohladí, jarně vás naladí, co víc vám můžeme přát. Zajíčka krásná máte, jestli pár jich dáte se stuhou, nádherně vybarvenou. Už prouteče, tak pojďte, teta, ze dveří, silně vás neudeří. Nádhera.